Ahoj, já vás všechny zdravím, vítám vás u další části našeho let's play na hru Dasem 4 a psy a kočky. Nebudeme to vůbec zdržovat, moc na to vrhneme a jdeme hrát, máme tady spoustu novinek, které vás určitě potěší, jelikož tady máme už konečně veterinární stanici. Zahrál jsem trošku za kamerou, jak přesně jak jsem říkal v tom minulém díle, takže jsem si našetřil nějaké peníze, máme už teda nějaké množství peněz. Převedl jsem si nějaké už sem do naší veterinární stanice, zbylo nám ještě 2900. Já jsem si řekl, že to dovybavím s vámi, že tady uděláme jenom takový základ a že ten zbytek uděláme už spolu. Takže nebudem to zdržovat, rovnou se na to vrhnem. Já tady skryju webkameru, jelikož tady máme nějaké věci, které asi by bylo vhodné, kdyby se vám ukázaly. No a jak můžete vidět, tak je to opravdu jenom takový malinký domeček, hold, navíc zatím nemáme. Takže já doufám, že se samozřejmě nezlobíte, já jsem zase těch peněz moc nenašetřil a hold, teda si musíme něco vydělat, abychom mohli rozšiřovat dál tu naši veterinu. Zatím, jak říkám, to není nic moc. Mohli bychom tady použít takové ty bezplatné nástroje, jako jsou různé kamínky, abychom to tady trošku zvelebili. Ani nevím, jestli budu dělat nějaký obklady na té naší budově, protože zatím prostě já se chci snažit co nejvíce šetřit, no. Tak, mně se tady líbí tohle, mně se to líbilo vždycky, takže bychom to mohli takhle hodit, takhle třeba sem, ty kameny, já to vypadá hrozně. To nevypadá moc dobře, tak nic, tak tohle ne. Ježiš, já použiju ten větší nástroj, výborně. Tak co bychom se mohli hodit? Nějaký ten písek, nebo něco takového. Možná tohle. Ale jo, to by šlo. Tak, aby tady byl nějaký takovýhle trošku příchod k té naší chajdě. Chajdě, opravdu dneska. Zatím to je opravdu jenom taková chajdička, no. Takže tak, to bychom měli. A máme teda postavit, tady mi to píše, vyšetřovací stůl. Ten tu máme. Ten stojí 2500. Děláte si srandu. To je šílená částka. Veterinární pultík stojí 750. A odpadkové koše tady potřebujeme. Takže to nám vyjde asi jen tak, možná budeme muset prodat ještě nějaký okno normálně, protože to je šílená částka. To jsem nevěděl, že to bude až takhle drahý. Ale opravdu to drahý je. Takže opravdu nevím, jak to zvládneme. Normálně si asi budu muset ještě převést nějaký peníze, protože... Tak, výborně, tak se mi tady povedlo teda ještě převést nějaké ty peníze, takže máme na ten veterinární pultík už konečně. Takže si ho sem hodíme někam, zatím prostě to bude takové opravdu bojové podmínky, máme 666, ďáblovo číslo, úžasný. A máme ještě na něco, a vypadá to tak asi, že ne. Máme tady ještě nějaký ten levný výrobní pultík na medicínu doktora Obvaza, a pak tady je... A to tam to taky nemáme, takže možná ještě ten pultík jedině mě napadá postavit, když tak můžeme ho prodat, když tak, když ho nebudeme potřebovat. A to bychom měli, no a co tady dáme? Dáme si tady nějaké vlastnosti, které by tady měl mít. Ten náš podnik, máme tady dobré školy, to asi nepotřebujeme zrovna, k čemu nám to je. Chovatelský ráj, to by bylo asi vhodné. Pak tady máme třeba hodní skříci, to jsou takový ti... To je spíš ještě z toho bydlení právě. Útulno. Ale tak proč ne? Co to tady máme? Nedostupné pro... Aha, to je nedostupné. Tak já nevím, no. Ještě bychom tam mohli dát třeba hodný skřídky. Že by se nám to tady moc nerozbíjelo. OK, tak jo, tak to máme. Dobrý, no, tak to bychom měli. Nevím, co tady teda ještě potřeba. Máme u sebe 2277. A převlekneme se teda do veterinárního oblečku, já si tady už teda hodím webkameru. No a co my máme dělat? Tak jo, no, tak si teda necháme otevřít. Zatím máme fakt úplně takovou hroznou kliniku, zatím to asi nebude nic krásného, ale zatím nedá se nic dělat. Máme i hlad, já vůbec nevím, kde se tady najíme, tady nemáme žádnou kuchyňku, nic prostě tady nemáme, no to je prostě šílené, no, co máme dělat. Ale uvidíme, jak to všechno krásně půjde, já si myslím, že by to mohlo jít, že to bude dobrý. A už tady máme nějakýho kočičího pacienta. Tak co bychom mohli udělat? Zkusíme třeba srdečně pozdravit pacienta.
co je tady s tím? Tak zkusíme i tohle, u tuhle tu paní. A tady už máme nějaké léčit pacienta. Nevím, co se s mazičkem Josie děje. Ona se jmenuje Josie, jo, děláte se srandu. Ale rozhodně to není dobré, můžete mi pomoci, jasně, pomůžem vám. A už tam máme ten pultík, koukám, zahájit vyšetřování, takže jdeme vyšetřovat tohohle mazlíčka, vypadá to, že má nějaký blechy, nebo co to je, nějaký, nevím. Vypadá to, že to asi něco takového bude mít. Takže uvidíme. Tak, tady v rohu se nám tady ukazuje právě ta diagnóza. Zatím nevíme nic, takže jdeme vyšetřovat. Koukám, že je nesva. Na to, že je milovník mazlíčku, tak to jde. Léčba... Počkat, moment. Vyšetření... Poslechnout dýchání, vyšetření... Měli bychom změřit teplotu určitě. Tak, výborně, už to tak nějak jako... co dál? Prohlednou srst a kůži, to by bylo docela vhodný, protože vypadá, že fakt má nějaký blechy, nebo co to má. Zahmyzená tlama, výborně. Takže bychom měli vyléčit tu zahmyzenou tlamu. Jako nemáme peníze vůbec, ale... Ne, my to můžeme asi použít tady z těch prostředků. Aha. Co by bylo dobrý? Asi bychom ho měli uklidnit, toho mazlíčka, protože vypadá, že je brutálně vystresovaný. Takže bychom ho měli asi... odstresovat trošku. A koukám, že to asi moc nepomáhá. A vypadá to, že už je to v pohodě. Jo, já vůbec nevím, proč mi nejde ta, ono to asi bude, já nevím, tady můžu dát ochranný límec, když mazlíčkovi nesadíte ochranný límec, si s těho tím zbavíte všech neduhů, ale mazlíček ani majitel z toho nebudou zrovna nadšení. Tak, výborně. Takže, léčba a už jí můžeme dát konečně ten spray proti likvidaci parazitů. Takže snad už to bude aspoň tohle dobrý. Taky nasprejuj, prosím tě. Výborně. Tak, to je jedna věc, teda vyléčená nemoc. Siminka Anna dokončila vyšetření a léčbu. A mazlíčka Josie teď by se měla cítit mnohem lépe. Aha, výborně, my jsme ji vyléčili. Super. Tak, dostali jsme 125 simeonů, teda... A nějaký peníze jako navíc, tak aspoň něco teda. Tak super. Máme tady i nějaké, asi se vyčurala, nebo nevím, co udělala ta kočka. Každopádně máme to. Takže... Asi už ji nepotřebujeme, ne? Když jsou všichni zdraví. No co je ta semínka tady? Už můžeš odejít, když už tě nepotřebujeme. Dík. A vidím to tak, že asi dneska už do naší veteriny nikdo nepřijde. Za prvý už je nějakých 19 hodin, takže asi začneme zase zítra. Takže já se přesunu pomalinku domů, asi protože, jak říkám, jo, tak tady ještě někdo přišel. Ale, jo, mám mazlíčka. Výborně, tak jo, tak zkusíme si vyléčit dalšího, jestli se nám to povede, snad jo. Zkusíme nejpřátelštější představení, aby ten mazlíček byl v pohodě. A koukám, že už tam máme toho mazlíčka, nemám ho ještě furt vevnitř, takže by bylo dobrý, kdybychom ho vyléčili, nebo začali léčit spíš. Takže. Pozdravit pacienta, srdečně pozdravit pacienta. Jo, tak už to tady máme. Nevím, co se s mazlíčkem Rosí děje, ale rozhodně to není dobré. Můžete mi pomoct, jasně, pomůžem. Má syndrom... toho, jak se jmenuje, ten... Ani není moc dobře. A... asi už moc zákazníků nepřijde, takže... Aha, už tady je zase další zákazník, jo. To nevím, jestli zvládneme ještě jednoho zákazníka. No, zkusíme to, no. Tak, už se tam registruje, tamhle zákazník, výborně. Takže se ho zeptáme... Srdečně pozdravit pacienta. Ještě chvilku to necháme. Jo, on má preventivní prohlídku jenom. Tak jo, tak to jdem zvládnout. Jdeme ho vyšetřit. Tak, já se zase zbalím webkameru.
A Ježíši Kriste, ten tam toho má. Poslechnou dýchání. Tak, hezky dýchej, v klidu. Vyšetřit tlamu. Reagující uši, čistý nos, zatím je ten mazlíček v pohodě. Prohlédneme se srst ještě. Standardně smrdutý dech, výborně. Tak jo, já jenom to, já si ještě uklidním pacienta a ještě bychom mohli třeba dát tu preventivní, to preventivní očkování. Tak, prohlídka dokončena, výborně. A je to! Tak, dostali jsme vlastně nějaký peníze do našeho podniku. Tak, výborně, a já si už to dneska ukončíme, zavřeme. Zavřít. Ano, výborně. Zákazníko zasměny, 3 obsloužení, otevřeno hodin 7. Finanční zpráva, dostali jsme nějaký peníze, čistý zisk 375. Takže tak. Výborně. Dobrý, no, tak to jsme nějak zvládli a půjdeme pomalinku domů. Já si myslím, že náš první den tady v naší veterině nedopadl úplně nějak strašně. Možná bychom se tady mohli ještě, já se dám teda ráno, a aspoň trošičku to tady natunit, protože je pravda, že to tady opravdu není moc hezké, aby to tady bylo trošku veselější. Třeba do žluta takhle, já si myslím, že bychom mohli. A nějakou podlahu dáme. Aby to, říkám, bylo tady trošičku veselější, protože to tady mám takový zasmušilé. 4, 4, všechno to stojí 4. Možná bychom mohli dát tuhle tu podlahu. Ano, tu bílou, to vypadá docela dobře. Tak jo. Tak jo, to bychom měli, máme 624 Simonů furt, takže já si myslím, že máme aspoň na ty nějaký ty věci a trošku jsme se tady vylepšili. No a půjdeme určitě domů, protože koukám, že Anna je na tom opravdu špatně, takže vylepšíme si potřeby a když tak sem zajdeme znovu do té veteriny, to je jasné. My se nacházíme u nás na pozemku už, tady máme i dokonce otevřený ten podnik, ten se teď zavřeme, protože to tady nepotřebujeme. Rozhodně musíme doplnit ty potřeby, protože je má hrozný. Koukám, že zrovna je, no jasně, zrovna je na záchodě, běž pryč už. No dobrý, tak zrovna dokončil svoji potřebu na záchodě, běž. Osprchuj se, protože máme, no i když hygienu nemáme špatnou, tak to nepotřebujeme. Ale dát si určitě něco k jídlu, takže dáme si něco, je tady něco k jídlu, otevřít. A je tady, jsou tady makarony se sýrem, výborně. Co ti letí naši fanoušci, naši simíčci? Rozhodostný den. Mohli bychom... Trošku třeba... Běžte se milovat, víte co? Běžte. Běžte, no, ona ti to navrhne a běž. Výborně, vidíte, jakou má radost. Tak, jinak, já se musím podívat, kdy my jdeme do práce. My máme... S Claire máme jít až za 2 dny do práce. A s Erikem za 9 hodin, bože můj, tak to máme co dělat, koukám. A máme mít 10 000 fanoušků a sdílet vtipy s fanoušky nebo trollovat na forech, to ještě nemáme hotové, takže bychom to měli ještě udělat. Snad se nám to povede. Tak, jíš to, nebo co děláš? Jo, ono už má no, aspoň trošku dojedy, no. Naplnit misky a přivolat, ne, to nepotřebujeme, ale naplníme misku určitě. Tak, výborně, naplníme misku. A asi by to chtělo i Samovi naplnit misku. Jak nosí tu misku, to jsem ani nevěděl, že to jde. To už je na tom tak špatně ten simík, že potřebuje nosit misku, asi jo. A máme ho pěkně špinavýho, takže by bodový jsme ho vykoupali. Ale to uděláme fakt až ráno, protože... je strašně ospalá Anna, takže by bylo super, kdyby šla spát. Tak, spát, ale možná by to mohl udělat Erik třeba. Já si myslím, že jo. Tak, už jde na to Erik. Jde ho vykoupat a... My potřebujeme na záchod, koukám, s Claire. Takže potřebujeme na záchod, výborně, a mohli bychom dopsat tu knížku, co my tady máme rozepsanou. Takže psát. A... Jo, tak my tady nemáme zapsat nějakou knížku, já mám právě myslím, že tady máme... Že tady máme právě nějakou knížku. To bychom mohli třeba napsat něco pro děti. Ježíš, ona už to rozsekala, jo. No to je krásný. A já nevím právě s kým mám, jo, tak s ním, s ní ne, tak ale asi u Erika ne, mám to zpravování taky ne, tak já myslím, že právě s Erikem, no tak to mám u to, tak to nemám,
Kutilství, jo, tady mám kutilství u Anny. Takže Anna je taková místní kutilka tady. Dřímání mají, kteří nedřímají, tohle je kniha pro děti, ok, dejme tomu. A my si jdem teda, jak jsem říkal, mohli bychom streamovat, abychom, nejdřív teda, ale, jo, počkat, tady jsou s miminkou, ne, já potřebuji Erika. Takže, sociální sítě, za prvý teda, musíme podělit se s tím o vtip s fanoušky. Ona tady ta práce je hrozně jednoduchá, protože za ní máme dost peněz a je to prostě výhodné, je to výhodné. Máme za ní dost peněz a ten postup je tam víceméně strašně, strašně jednoduchý, takže tak. Takže pojď. Tak, výborně. A pak bychom mohli zastreamovat hrát hry, streamovat hraní, třeba Slimíci navždy. Za to jsme vždycky dostávali hodně fanoušků, takže uvidíme, za kolik za to dostaneme teď v tomhletom rozpoložení. Tak, to bude, než napíšem tu knížku. No když to docela jako jede na rychle, tak uvidíme. Já to schválně zkusím vyhodit, kolik za to získáme fanoušků. 1200 fanoušků, to jde, to je krásný, takže budeme streamovat určitě. Uchvatný sport za to je taky dost. Ještě se tam streamnem víckrát, streamovat, uchvatný sporty, hrát hry, streamovat, uchvatné sporty. A ještě jednou, ono to z tebe musel si udělat víckrát ještě. Tak, to bychom měli, výborně. 4825 fanoušků, což je krásný. Tak, výborně, Claire už má hotovou knížku zase. Ježišimaria, ona to chce asi zapnout, co? Aha, já mám zapnutý automatický úklid, běž tam, prosím tě, Claire. Teď na to kašli. Spustí vysávací program, pojď, ona se chce asi vozit na vysavači, nebo já nevím, proč tam takhle sedí. Asi jo, ježiši Kriste. A to bych chtělo možná vyfotit, to bych chtělo vyfotit, protože to bude asi sledovaná fotka, si myslím, o tom vysavači. Akorát je to takový, že tam není vidět ten vysavač celý. Doprčit. Ale jo, je to tam, tak tam dáme ještě nějaký filtr třeba. Tak, výborně. Tak, další úspěch a dostala jenom 14 fanoušků na Instagramu, děláte se srandu. To jsem myslel, že teda bude mít víc, no. Ale tak co, no. Ale jako očividně jí to fakt hodně baví. OK, takže máme další fotku, ale myslím si, že to zase asi nedozíská moc fanoušku, máme 13 fanoušků, výborně. A koukám, že Samovi se to fakt jako nelíbí. OK. Tak jo. Co ta knížka vůbec? Já jsem ani nekoukal. Komando, jak získat všechnu pozornost. Aha, já už tu knížku mám dopsanou, proto ono tam není pokračování v psaní. Aha, takže by bylo dobrý, bychom jí... zaregistrovali do toho registru těch knih. Prodat vydavateli. Já právě nevím, jestli... anebo vlastním nákladem. A tak jo, zkusíme, třeba to tygři nedřímají, bychom mohli zkusit prodat vlastním nákladem. Gratulujeme, která vydala své pomocí knihu, menší částku jako autorský honorář. Každý den. OK, sice nevíme kolik, ale je to tam. A mohli bychom prodat vydavateli, to komando. Vůbec nevím teda, kolik za to dostaneme. Už je to venku, Clerk teď každý den dostane průměrný autorský honorář, OK. Tak jo, výborně, tak to máme nějaký knížky, takže bychom měli vydělávat peníze i tímto způsobem. A co jsem to ještě chtěl? Jo, já jsem chtěl spravit tento umyvadlo, ale já nevěřím moc tomu, že to... No i když je teď soustředěná, by to mohla opravit, co? Má docela dobrou náladu na to. Co ten náš Erik, jak je na tom? Jo, 6000 fanoušků, já to vyhodím. 7900, 9000 a teď si myslím, že to bude mít splněný těch 10. Jo, je to tam, mít 10 000 fanoušků, výborně, jdeme do práce za 3 hodiny, takže by bylo dobrý, kdybychom se, no i když nepotřebujeme se prospat, ale a dát si něco k jídlu. No každopádně tohle už asi všechno, protože se přetahuju čas, takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, určitě víte, co máte dělat, my se uvidíme u dalšího videa nebo u nějakého jiného, které vy na kanále sledujete. Mějte se hezky a užívejte si co nejvíc toho sluníčka, zrovna krásně svítí, takže já se půjdu někam na procházku. Takže mějte se, ahoj!